Jeden z problémů vlastně našeho moderního uvažování a vnímání je ten, že náš systém poskytuje iracionální odpovědi. A to je vlastně ten jeden z nejzákladnějších problémů, protože lidi ztrácí důvěru v budoucnost, ztrácejí jistotu o svém vlastním osudu, o schopnosti ovládat ten osud, nějakým způsobem ho formovat. A ty nástroje, které se poskytují, které se jim dávají, to znamená jednoduchá kalkulace, která po mém soudu naprosto není schopná odpovídat na komplikovanost života, tak znovu a znovu selháváme. Oni byli takový rozumní, tak si pěkně nadělali to portfolio a najednou Bůh v 65 je úplně na dně, život už mu nikdo nevrátí a co. Čili problém je, že ty sociální rozdíly, které vznikají, tak současně jsou spojeny s ohromným nárůstem nejistoty. Lidi nevědí a nevěří, že v rámci tohoto systému jsou schopni mít nějaký akceptovatelný projekt. Takže je to nejenom jaksi mechanický rozdíl hmotný v rámci rozdělování společnosti, nýbrž je to také ztráta jistoty. Další moment, který bych chtěl podtrhnout, je, že vlastně nikdy nebyla společnost do té míry ovládaná iracionalitou nebo tak povrchní iracionalitou jako v současné době. Protože všechny ty operace s těmi různými záchrannými balíčky a podobně, no tak to je klasická magie. To znamená, Bohovi se přináší oběti a předpokládáme, že to nějak dopadne. A ono to vždycky nějak dopadne, ale není to nikdy skoro v důsledku té akce. Čili ty akce mají čím dál víc magický charakter a je to otázka, jak dlouho to ještě bude moc trvat. Takže to je další problém, který vidím v té sociální struktuře, protože to není jenom mechanické rozdělení majetku, ale je to v podstatě mechanické rozdělení schopnosti mít nějaký svůj vlastní projekt, který je důstojný a který za něco stojí. No a poslední otázka, ta byla už otevřena také podle mého názoru, liberální kapitalismus v zásadě nemá dlouhodobou šanci, protože je založen na expanzi. A ta expanze naráží stále znovu a znovu na své meze. On kolonizoval celý svět, teďka se pokouší vlastně ve své expanzivní logice kolonizovat veřejné systémy, je ještě prostě ostrov, důchodový systém, tak šup, vylodíme tam nějakého Cecila Rhodese a on to teda znovu skolonizuje. Takže ten problém, že tento systém, který je systematicky založen na expanzi a začínal v situaci, kdy svět byl nekonečný, teď narazil na meze. A on není schopen odpovědět na jedinou otázku, která je substanciální. Tržně nelze vyřešit třeba otázku zásobování energií. Nelze, protože ty jednotlivé struktury musí uvažovat o lhůtách v rozsahu 1, 2 až 3 generací. To čistě ekonomickým kalkulem není možné. Václav Klaus říkal, že časová hodnost peněz s časem klesá až k nule pro budoucnost. Čili v určitý moment ta organizační schopnost peněz vlastně není schopná odpovědět nebo není schopná organizovat ty otázky, které jsou klíčové. A z toho důvodu podle mého ten systém nemá šanci.